My se pouštíme do druhého boxíku. Opičí platinum. Já jsem si tady rozstřídil ty karty z prvního boxíku, nechal jsem si je, možná je tady vidíte trošku. Abychom to dávali rovnou na ty samé karty. Budeme mít i takový trošku dobrý porovnání. Jaký byly vůči sobě ty boxíky. Tak začínáme Kemen Atkinsonem, Ryan Kessler na Rainbow, Jussi Jokinen a Tomkin Hackl. Určitě pamatujete starší generace, je to Marky Ruky samozřejmě, starší generace pamatuje jeho tatínka, který se jmenoval tuším Erik Kinhackl, byl takový kolohnát německý. Snad jediný Němec v tu dobu, co uměl hrát pořádně hokej. Tarasenko, Mitch Marner na retro Ruky, to je parádní trefa. Pro Toronto Arturi Lehkonen, taky výborný nováček pro Montreal. To jsme začali z Hurta. To je dobré znamení. Taylor Hall, James Neal, Sonny Milano na Marky Ruky Rainbow. Tomáš Chabot z Otavy na klasický Ruky. Tady je Pekarine, Patrice Bergeron, Jason Spezza na retru a Devan Dubnik, nebo Dubnik, někdo mu říká Dubnik, někdo Dubnik, já mu říkám Dubnik. Tady máme krásnou paralelku, tak já si schovám, Ryan Kessler, Sean Monahan, Braden Holby na řadovce a tady máme, tohle je velmi dobrá trefa, Matthew Tkachuk patří těm nejlepším nováčkům a tady ho máme na Reprism 146/199, tak to je suprová trefa. A přesto bych si na těch paralelkách možná přál trošku jiný hráče než nováčky, snad mi teď bude vyslyšeno. Gustav Forsling, Marky Ruky, Alexander Stan, Patrick Kane a Andrej Burakovsky na orange paralelce z 25. To taky není standard, že bychom měli dvě 25-kový paralelky ve dvou boxech, tak to si myslím, že je hodně dobrý. Andrej Burakovsky není vůbec špatný jméno. To je jeden z těch kvalitních mladých hráčů. Tady má dělovou střelu, jsem slyšel. Kyle Okpozo, Elias Lindholm na Rainbow, John Klingberg, Michael Matheson z Floridy, nováček. Derek Stepan, Roberto Longo na retro, uklízím Sonny Milano Ruky, ho máme už na všech verzích, snad Tyler Toffoli ještě se tam schoval. Rick Carlson, Bobby Ryan a další puk Personas a tady Ženě Malkin. Takže máme ovečky nad Malkinem. Je spolu Jervy, Marky Ruky, dobrá trefa pro Edmonton Oilers. Sice tenhle rok ještě nevystřelil tak úplně, ale jestli si pamatujete mistrovství 25, tak já mám pocit, že zrovna je spolu Jervy byl nejlepší z těch fínů mladých. Takže se dá čekat, že příští sezóna třeba bude vypadat úplně jinak. Jordan Stahl, Chris Letang, Malkin na Blue Trucks, tak to je paráda. To je velmi dobrá trefa, tohle to je super karta, je i krásná teda vzhledově. Rasmus Ristolainen ještě na řadovce. Elias Lindholm, Jack Eichel, logo Crest, Ženě Malkin. Ženě Malkin, krásná karta na obou kartách, těch insertních zatím, co jsme měli, což jsou poměrně zvláštní. Tyler Bouzek, tady jsme neměli nováčka. Nazem Kedry, Justin Abdekalder a tady to je Mikhail Sergachev na Ruky Retro Rainbow, to si myslím, že je dobrá trefa. A přiznám se, já jsem ho sledoval, hlavně teda ceny jeho karet a chodí strašně vysoko, já se přiznám, že jako nevím moc proč, tady je Chris Bigres, než bych Montreal nesledoval, ale nepřišel mi zase nějaký, že by byl úplně jako hodně lepší než třeba Arthur Lehkonen, který chodí za menší ceny, tak nevím. Vincent Troček, Andrew Shaw na retru, Nick Schmaltz, taky výborný nováček v Chicagu a Jordan Eberle, Nick Schmaltz se dokonce propracoval i až Patricku Kaneovi v některých situacích sezóny. Ryan O'Reilly, Chris Letang je Rainbow, Corey Perry a Jacob Chychrun po druhé.
Tyler Johnson. A máme druhou podpisovku, je to Chris Bigger z Colorada. Asi lepší jméno, než jsme měli v tom prvním boxu. A za ním ještě Frédéric Gauthier, nováček Toronto, a Joe Pavelsky. Tak Ryan Nugent-Hopkins, Nugent-Hopkins, Hornquist, Andrej Kopitar na Traxce, tak to je taky dobrý jméno. O, a tady máme Patrika Laineho na rookie kartě. Tak to je výborný balíček. Až bych skoro řekl sehnaný. PK Subban, o, tak tohle to je petelice. Kerry Price na Represent 136/199. Já bych jenom chtěl říct, že jako paradoxně tohle je možná zatím nejhodnotnější karta z boxu. Nemusí se to tak zdát, ale opravdu to u toho Kerryho Price tak je. V poslední době ty jeho karty chodí za neskuteční rakety. Nikolaj Ehlers a Christian Dvorak. Kerry Price, výborná, výborná trefa. Henrik Lundqvist, Shane Gustis Behir a Platinum Phenom z Patrick Roa, no tak to je... To je co víc si přát, po greckém asi nejlepší jméno v checklistu, parádní. Tak to jsme měli štěstí, že jsme měli v každém boxu jednu. Není to, je tam jedna ku 27, to znamená, nějaký box jí mít prostě nebude. Sidney Crosby, Bo Horvát na paralelce, Tanner Pearson a Austin Matthews na klasický marký ruky, jenom upozorňuji, že tohle to je karta s vysokou cenou, i když je to jenom v uvozovkách obyčejná rookie karta. A teď nevím, za kolik jsme ji měli na shopu, ale nebylo to málo. Když jsem se koukal do Ameriky, tak se fakt prodává docela vysoko. Ekman Larsson, Artemi Panarin na retru a další velmi slušný nováček Matthew Barzal z New York Islanders. No a opět symbolicky poslední karta v boxu Petr Mrázek. Předtím to byl David Pastrňák, Petr Mrázek, protože Ekmana Larssona jste viděli. Tak to je pěkný. No, já myslím, že ten druhý box byl možná ještě trošku lepší. Měli jsme tam Kerry Price a Matthew Tkachuka na Represent, tak jsme tam měli Budagovského na 25. Chyběla nám tam Seismic Gold, ale tady jsme měli Roje, Malkina a ještě jednou Malkina. Taxi jsme měli výhradně hvězdy, to byl Andrej Kopitar a Ženia Malkin. Já si myslím, že tenhle druhý box byl lepší, byl tam vlastně i Laine a Matthews. Jako vidíte, že těch karet dobrých je v tomhle boxíku opravdu hodně a myslím, že to za ty peníze rozhodně stojí a do toho Grubreaku jsme teď získali mnoho výborných karet, což by tak mělo samozřejmě být.